Maminka vím o ní jenom jediný a to je, že vlastně v 6 týdnech mě opustila. Jediný, s kým jsem vyrůstal, byl táta a to byla pro mě máma, že? Když tatínek zemřel, tak teprve tehdy celá vesnice zjistila, v jakých otřesných podmínkách vlastně Michal s tatínkem žil. Na dům v podstatě neměl tolik času, protože on všude lítal po pracích, aby vlastně byly peníze, protože vlastně jsem byl hodně nákladný, že jo? On měl strach, co se mnou bude vlastně. On se mě tak moc strachoval, že prostě z toho skolaboval a měl z toho srdeční zástavu. Michal chce domeček opravit a má proto skvělý motiv. Abych dokázal tátovi tam nahoře, že mě správně naučil se o sebe postarat. My všichni jsme připraveni pomoct. Přidejte se k nám, protože společně dokážeme strašně moc. Je to tak? Jo! Podívejte se na stránky www.nfpomoci.cz a váš příspěvek na dační fond ještě znásobí.